Faktická poznámka pana poslance Okamury. Prosím, pane poslanče, vaše dvě minuty. Vážené dámy a vážení pánové, no, já krátce, tak tady se mluvilo o efektivitě, no já už jsem si bohužel, už jsem si zvyknul, že když jde tady pan kolega Komárek k mikrofonu, tak je to takový divadýlko, zvlášť, když to potom ještě doplní pan Jandák, ale tam je to aspoň profesionální výkon, protože já zase musím říct, vy tady vyzýváte k věcnosti, ale sám tady používáte slova jako já si tady užívám. Dejte mi ještě pár minut, abych si to užil. No, promiňte, ale to my teda za Úsvit jsme neřekli nikdy, že si to u mikrofonu užíváme. Takovýhle znevážení práce a věcnosti jednání poslanecké sněmovny, že si to jdu užít, tak to opravdu teda absolutně nerozumím vašim návrhům. Dále, přesně jak tady zmínil kolega Fiedler, jenom o dnešním programu jsme se díky neschopnosti vládní koalice se třídit program tak, aby jsme o něm hodinu nemuseli hlasovat, tak jsme se tady zdrželi. Služební zákon. Z 80 pozměňovacích návrhů, z toho desítky z řad vládních poslanců. No tak a do toho nám dáte, že se smíme vyjádřit jenom dvakrát v rozpravě a po 10 minutách? Tak nejdřív připravujte pořádně zákony, aby jsme se k ním nemuseli opakovaně vyjadřovat. Ale vysvětlete mi, jak se k 80 pozměňovacím návrhům vládního zákona, který se půl roku připravuje, mám vyjádřit dvakrát 10 minut a maximálně dvakrát. Takže začněte nejdřív pracovat. A tyhle ty nedemokratické návrhy, kdy nás chcete umlčet, přitom předkládáte paskvily a ještě si to chcete užívat u mikrofonu. To nám tady opravdu nedělejte. Děkuji.